взяли в гости солдатчани. Так со, co budeme dneska za štěstí? Já vím, že větší, a když menší, nevadí. Pětka, to docela jde, no. Tak, třeba to bude ještě líp, no, ale to je úplně super, ví. No nic, vrátíme se k tématu. Už v každém díle jsme si navštívila nějaká ta opuštěná místa, ale už s tím ukončujeme, protože už jsme se vyděsili dost a teďka se zaměříme trochu v jiném tématu. Nacházíme se na Mendlově náměstí a si vidíte za mnou zvaný brněnský pivovár, jo? Vidíte, že je tam taková pozvaná party, že jestli nevíte, co dneska je, tak já vám to přesně řeknu. Dneska je zelený čtvrtek, jo? Je zelený čtvrtek, což tady se čepuje zelené pivo. A pak tady hrajou nějakou muziku a baruky, že jo? A tady ty pitomosti. Ale to nevadí, jo? Přesto nám zavolali, abychom to tady přišli natočit, jo? Tak se tam budeme podívat, jo? Takže jdeme to pivo otestovat. Tak následujte mě. Tak jsme tady v starobrněnském pivovaru, jo? Tady vidíte, tady pořádný mejdán, docela dost lidí, tak jako každý rok, když se to tady koná. A když se tady podíváte, tak dívejte, tady mám pódium, že jo? Kluci teplárenský to zase rozjíždí na plný koule. A tady vidíte za mnou, tak tady je ten stán, kde kupují to zelené pivo. Tak si to pivo budeme koupit. A můžeme jí to otestovat, ne? Tak jdeme. Na projekce. Tohle pivo bych dal rozhodně na druhý místo. A potom tady vidím, už máme toho jenom tady chlapa, který už se do toho zpohrál. Podívejte se na našeho harmonikáře. Takže ten s tím velkým přístupem, ten vás fotí na straně Facebooku, který by vás napravil. A ty tam instantně přidávají, takže to musíte klidně. Prosím naši mobilní telefon komentovat a zvat všechny další vaše kamarády. Dnešní show na Zelené 2013 Nechápe pije pivo, ale víno. Ale nechápu, jak on může pít obědaný pivo. Ale vůbec nevadí, no. Ale děkuji všem, že jste se docela bavili, já se taky bavím a možná se někdy uvidíme zase, takže v příštím díle pořád Kosky jsou vrženy. Ahoj.